Čau lidi, dneska jdeme zase hrát Brawl Stars. Teďka tady mám, přibylo hodně nových brawlerů, už jich mám 81. Je nová Star Nova, teďka jdem někam Siriuse. Dlouho jsme nenatáčeli Brawl Stars, takže my jdeme na to. Ještě jsem zapomněl říct, že mám Lucky Day tady. Tady mám Lucky Day. No tak jdeme na to. Už jsme ve hře. Hrajou teda Brawl, OK. Špatný hráči. On tam má Uno. OK. Pojď! Ne, sakra. Jako on je hodně dobrý teďka. Ten Pierce. Jo, Frank dává gol. Yes. Takže 1-0. Mám tady bazének. Tak. Hele, ten... Jak se jmenuje tady ten? No. Neruším. Jo. Ještě poslední gól a vyhráli jsme. No. Ježiš, kam si to střelil, Franku? Ne, škoda, nevadí. Jo, pojď, prosím. Jo, dal jsem góla. No, takže jsme vyhráli. Mám tady Star Nova a Star Nova drop. V tom bude power up na Spikea. Taky někdy má v plánu udělat opening. No, asi to nebudu zdržovat a jdeme na další hru. Akorát teďka dáme showdowny. Tak už jsme tady. No, je tady Coltias, Kit Stick. Colt, pozor. Teďka hrajou proti botům, takže asi vyhraju ty voka. Jo, jak? Prohrál jsem, no nevadí. Dneska mám v plánu dát aspoň 350 trofejí, no. Takže jdem na další hru. Počkáme. Tak. To už mě nepřijdou jako boti. Tady má někdo 2 prestiž. Můžete si to přetočit, tam měl ne, sakra. Tam měl Mortis 2 prestiže. Já vám to ukážu, Star Nova. No. To ukážu, Backlog. Kde je? Tady to není, ještě se to nenačtlo. No nevím, nechci se mě to načíst. Ale možná ještě budu dělat Kenjiho nebo Damiana. Jdu na Damiana. Trošku ho upgradenu. No, jdem. Ještě tady mám rekord. Tohle by se chtěl Legendary drop. No, tak. Kde to je? Tady. Pojď Legendary. Nevadí. No, takže jdem do hry. Jsme tady ve hře. No, tak to bude docela těžký. Neříkám, že to bude úplně těžký, ale určitě to nějak bude těžký. Jo! Bum. Ne. Mrtvej. Ne. Star Nova. Kenji a Star Nova jsou hodně podobní. Ne. Sakra. Oh no. To je hodně špatný. Ne. Ach jo.
Tak to už asi bude konec videa. Ještě si dáme poslední hru za Damiana. No, tak jdem na to. Počkejte se mnou. No, tak. Frank, Bibi, zase Frank, no. Nevím, no. Bibinko. Bum. Kamo! Kamo, pojď sem, ty vole. Ne! Kamo, ne! Ne! Nesnáším Mollyho. Nesnáším. No, tady to už bude všechno z našeho videa. Tady se vám rozloučí Hovínko, takže čau.